uvidím na tým. Tak si to chytne. Vojto, kdyby byl nějaký problém se zvukem a nemyslím tím píš ty štění, tak to napiš prosím tě. Ale ty jsi měl odsek s tou baterií už. To hned od začátku. Jedeš bez baterek. Takže nemůže jít tím autem. Co? Takže nemůže jít tím autem. Auto nevědí. Jedeš dvě. Co? Tady máš dvě a tam jsme nakonec. Hmm. A pokud chcípneš, no. Tak jedeš zase od začátku. Bez kamery. Počkej, jakože úplně tady? A co? Aha. Ano. Teďko to bylo no teďko ne. Musím být? Okay. Vypíná se ta kamera tím pravým tlačítkem. Ne? Prava. To je levá. Dobře, no. Ty budeme se stichnout, že? No, to bylo. Vlastně shift. Co tam bylo? Shift tam zpět. Když budeš držit shift, tak poběžím někde. Počkej, já nevím, kde je shift. Chci držet shift. To na první, to na první. Ještě tady, tady. Ještě je velký shift. Na lepky se ruky. Na všichni jsme se lepky svět na svět kuplouky. U dveři, když se opřete pěkně. Aha. Tam to jde do musíš. Já. To je úplně velbrvá. Můžu jít po schodech? No. Dobře. Ne, nemusíš to slušně pochodničko. Cože? Pochodničko. To je tam ten. Aha, tak jo. Myslím se, že musím tady pochodničko. Ještě běž a smažme no, vědě. Zkušen. Ne. A to otevřený dveře. Doleva. Tak jako po chodníku musím doleva. Chodit. Doprava. Doleva. Doleva. Tady se bere. Vypni tu kameru. Možná ti vybíjí i když jako. No. A co to bude jedna, že? Může to být jedna, že? No.
Cože? Problém. Co to bylo? Kde to? Kde to bylo? Mám už tam věc všechno. To moc nepomůže. No tak to bylo. Já vím, ale prostě to nejde. To prostě dělá ta hudba. Ještě dveřím, vidíš obrys těch dveřím. Ani ne, jsem asi slepá. No, kam teď? Doleva. Stará leva. Doleva. Co to kurva? Ano, to nebylo. Bylo to, ale to bylo. Co? To už tam bylo. Ale a to nebyl on. Byl, teď tě zbudí tam ten typ. Aha. To bylo ještě formější, než ten typ třetí. Počkej, on ještě horší? Ne, ale proč? Ale ti chci ukrát s kamerou. To je horší, ti vymaže porno. Hej, a když umřu, tak vykám. Guard your life, son. You have come. Jo, to jsem si to určitě že? Jo. Prohlavej to mě myslet. To mě být kamera. To je dobré. Můžeš. Tady musíš zapomnout kameru. Prvá kočka. A. Ne. Dva. Já mám kočka. Tak to je jedno. To a co to tam blíká? To je jedno? Jedno, tak to je kluška. Potom se došteš, co tam jsou za blázny. To je to, co. A to je to, co jsem ti neúspěšně vysvětlil. Běž. Já tam nejdu. On se hýbe. Ale jsi neudělal nic. On se hýbe. Jo, jasně, to říká to vždycky. To je v pohodě. Běž. On ti fakt jen zrobí. My může být. Ona stává mu prdou.
Oni čumí na televizi. No jdi přes něho. Vždyť ta televize nejede. Však to hrálo včera, oni se dívají na reprízu. Jaká mám jít? Běž. Běž rovně. A doprava. Doprava. Ano. Ještě doprava. Ano. A tady podle ty dveře. Ne, ne, ne. Pravo. Dveře. Dveře, tohle je knihovna. To jsou dveře. Podle zi. Čím se to... Čím tady, že? Mm-hmm. Musí to držet. Počkej. Jdi do těch dveří. Hej, tak jestli budete chytat nerva, tak to nemusíte. Nemusím to hrát. Proč jsem to vůbec nejlepší? To je to mrtvoli? A vemu kameru, kterou má. No, tu kartu. Tam tu kameru. To má kameru ještě bazarant. A on by tu měl mít někde partner. Myslím, že jo, ale právě... Nejsou to, no tak nic. Pohodně. Nic, dobré, běž papu, běž papu. Mám jít potom. Kam do těch dveří? Doprava. Já jsem dezorientovaná. Doprava, no, doprava. No, nalevo na dvě. Jen. Tak projdeš kolem těch bláznů. Ty zpátky, jo. No. Krásný film, boží. Teďka musíš projít kolem toho vodičkáře zase zpátky. Zpátky kolem toho vodičkáře. Tam na a nakonec jste chodbě musíš jít. Chceš říkat, že jsem jen zdoudělal. Cestou tam? Myslím, cestou zpátky neříkám. Já jsem se neptala, cestou tam. Jsme tam určitě mysleli, že zpátky jsi se udělal, ale cestou tam mám. Víš, jak já byl jsem. On mluví. Ne. Tam ještě ne, ještě musíš zpátky. No, tady je doleva. Musíš jít na druhou stranu. Ne, jako běž. Běž tam, kde jsi běžel, ne. Ano, tam, ano. Ty řekneš na druhou stranu a pak... No, já myslím, no, to, potom to popíš. Půjdeš doleva, teďka do těch dveří zase. A musíš jít na druhou stranu téhle místnosti. Ty už jsi otočil, dřív, když jsem to tady vysvětlil. Pravdě, pravdě. Běž do mě. Doleva. Doleva. Já jsem chtěl jenom obejít ten stůl. Tady dobrá. Koupaj si daně. Dobrá. Ne. Co jsi zkoumal? Tady. Tady doleva. Dobrá. Tady kaku. Tady. No, otevře, no. A teďka ti vysvětlím to půjde. No, bez dovnitř, ale začít. Dobře. Takže, teď ti vysvětlím. Vidíš tady ty skřínky? Na pravou. Ano, ty skřínky, jo? No. Ty půjdeš doprava ke klávesnici, jo? Tam něco naťukáš a musíš rychle přiběhnout té skřínce. A zmáčknout levé tlačítko a schováš skřínky. Tak jako si to sebe to zvládneš. Tak to můžeš odbrat znovu. Ano. Klávesnice. To je telefon. Klávesnice je napravo. Tady tohle klávesnice. A musíš se rychle otočit a běžet. To nejde víc, když. To je židla. No, a to teď. Ale tak ta židla mu bude vadit. Co už to nebude? Nebude ti vadit. No teď to tam tukám. Já to nedám, on jde za mnou. Já to nedám. No, rychle se schovej. No, dovnitř vám, ano. A schovej se. Nic nám nic nám nic. By to máme mnoční můru, takže...